Jo, to je, jo, dík, já jsem si vlastně natočil. Jo, takhle je, to remain calm and wait for instructions from the crew. If you are asked by the cabin crew to disembark the plane, please remain calm. If your seat has a footrest, please ensure it is stowed under the seat. Ladies and gentlemen, our entire crew are at your disposal during this flight, and we hope that you have a pleasant experience on board with us. On behalf of Czech Airlines, we wish you a comfortable flight. Dámy a pánové, vítejte na palubě. Prosím, pomožte svá kabinová zavazadla do stránek na vaši hlavou nebo pod sedadlo před váma. V žádném případě nesmí být uložena v půjčce nebo u nouzového východu. Každé sedadlo je vybaveno bezpečnostním pásem. Zatnete jej pomocí přesky a pás utáhne. Odpoutáte se uvolnit přesky. Doporučujeme vám zůstat při poutání po celou dobu letu. Vždy se připoutejte v případě, když vás k tomu vyzve kapitán letadla prostřednictvím světelného transparentu. Okenní clony musí být vytaženy po dobu vzletu a přistání. Věci letu mohou nastat okolnosti, které nás donutí nouzově přistát. Tyto situace jsou sice naprosto výjimečné, i přesto vás na ně musíme v zájmu vaší bezpečnosti připravit. Při nouzovém přistání zaujměte bezpečnostní pozici a v klidu vyčkejte pokynů posádky. Pokud vás posádka letadla vyzve k opuštění paluby, zachovejte klid. V evakuaci použijte nouzové východy. Dovede vás k ním nouzové osvětlení. Nouzové východy jsou označeny nápisem Exit. Poklesne-li tlak v kabině, nad každým sedadlem se automaticky objeví kyslíková masa. Zatažením za masku aktivujete přívod kyslíku. Nasaďte masku na nos a ústa, okruh přetáhněte před kolenem a klidně dýchejte. Nejprve nasaďte masku sobě, potom dětem, případně ostatním cestujícím. Záchranná vesta je uložena pod vaším sedadlem nebo mezi sedadlem. Vestu navlékněte přes hlavu, zapněte přesku a upevněte utažením okruhu kolem pasu. Nikdy nenapotujte před opuštěním letadla nouzovými východy. Respektujte také prosím, že veškeré naše lety jsou nekuřácké. Kouřit je zakázáno ve všech prostorách letadla, včetně toalety. Podrobnější informace naleznete z bezpečnostních instrukcí, které jsou umístěny v kapsách sedadel před vámi. Při startu a přistání dejte zvýšené opatrnosti a uveďte vaše sedadla a servisní stolky do svislé a zajištěné polohy. Podložka sedadla, tam kde je instalována, musí být zasunutá. Dámy a pánové, celá naše posádka je vám během tohoto letu plně k dispozici. Doufáme, že čas strávený na naší palubě bude pro vás příjemným zážitkem. Jménem českých aerolinií vám přejeme ničím nerušený let. Dobře. Dámy a pánové, se ke Kyjevu, kde přistaneme,
za malou chvíli, přibližně za 8 minut. Prosím, buďte připoutáni, tak si dejte opěrnulá stoleček do zvislé zajištěné polohy, svá zavazadla si zajištěte, uložte a také zvětněte své laptopy a další větší přístroje a otevřete vaše okenní clony. Já děkuji, dámy a pánové, a hezký zbytek letu. Ladies and gentlemen, we are 8 minutes before landing. Please go back to your seats and the flight seatbelts. Make sure you don't miss it. Já se nebojím, ze zajímavosti se ptám, jako jestli všechno. Jo, to je ale jakoby u tohohle si říkám, že to prochází to, jak odcházím na nějakou kontrolu, že... No. Ale je to tlaky, nejde to, že tam působí, jak jestli chce se tím potřese. Ale tam lidi nechce se jiný, nechce potřese. Právě. Možná až moc pravidelný, veď? Jo. Ale to opravdu, to je čtverce obdelník. Jo, to je tady. To je fotinko. Fočko. A co je tak velmi, co ještě tady? Na to. Ty jo, ale jak se připravte. Na co? Za to přistání lidi těžší, ne? Jo. Říká se to vlastně, to je pravda. Já to moc nemusím, jakby jinak to nevadí, těle, jak lítají, tak přistání moc nemusím. Já už si to nepamatuju, ale příjemný to asi fakt nebyla ani u té cesty, to je pravda. A tak malinký náraz. Jako krábičím, točím vítr, je to v pohodě, no, se nesmíte se dívat dopřed. Já bych rád. Ale... Dobře, dobře. Už to toč, už to toč. Letiště Borispol v Kyjevě. Místní čas je posun plus 1 hodina proti Praze a právě teď je tedy 14 hodin 41 minut. Teplota 14 stupňů Celsia. Ještě prosím, buďte připoutáni až do volného zastavení a do vykletí světelných transparentů. Své věci z zavazadla si berte sebou, tak se podívejte, kdo tam si před vámi. Také doporučujeme stránky na chipairlines.com pro abit letenek. Dámy a pánové, jménem ČSA SkyTeamu Smartwings loučíme, děkujeme a příště na palubě opět na viděnou.